那不就好？Taky někdy musím pro ty pasy, jo. Vše to.
Tak, ja mam to brutto. Zamáváš do kamery mámě, tátovi? Co? Dobrý, bežte, bežte pojde. Tady jo.
bez zábradlí paní Hana Hermánková. To jsem já a moc vás tady vítám naše divadla bez zábradlí na dnešním odpoledním představení a vítám vás jménem obecně prospěšné společnosti Women for Women a také manželů Ivany a Pavla Tykačových. A paní Tykačovou tady vidím, taky zatleskáme a přivítáme. On tady bude někde i pan Tykač. Takže vás hezky vítáme. My jsme si pro vás, milé děti, připravili na dnešní odpoledne už takový první vánoční dárek. Těšíte se na Vánoce? No to se moc netěšíte, teda. To se moc netěšíte. Tak znova, těšíte se na Vánoce? Tak už tomu věřím. Tak to představení, které pro vás zahrajeme, je pro děti malé. Některé budou hodně malé, ale když budou chtít někam odejít, tak to vůbec nevadí, protože je to opravdu jenom takové hraní. Je to představení, ve kterém je děti dovoleno hodně hlasitě tleskat. Umíte to? Ukažte mi to. Také je dovoleno zpívat. La la la, tak řekněte třeba la la la, že jste tady. Tak to je taky dobře. Vánoční překvapení, tak už se můžete těšit teď. Takže pozor, začínáme! Pejsci, kočky, šapky a myšičky. Budeme si s vámi hrát na písničky. Protože kdo si hraje, nezloví. Takže na co? Kdo to ví? Písničkové zpívání všechny smutky zahání. Hrála Bleška na kytaru, smáli se jí v celém sálu. Bleška byla nervózní, přitom byla famózní. Blešky letí, neboj Bleško, nech si smetí, hodnotu svou musíš dát, každý bude tě mít rád. Vítami. Stát se jen dalším klíčem. Neříkej si Bleško, kdyby to by byly velké chyby. Hodnotu svou musíš znát, každý bude tě mít rád. Vidíš to, 2-0. Nemusí vypadat. Co vy, rádi
hádanky. Ano, tatínku, jste rádi, že jdete brzo. Potles pro tatínka. A já mám pro vás dobrá informaci. Tady ten tatínek, protože přišel brzo, za všechny platí. Je to pravda? Výborně, takže pozdrav, stop, přestávce na baru, všichni za pánem, jo? Tak, ale rychle zase zpátky do pohádky. Prosím vás, písnička bude o schválně, jestli... Sám si to odnes, počkej, já ti ukážu jeden nechňubo. O takovém pejskovi, který zlobil, ale znám hádanku, která by mohla napovědět dětem, o čem bude další písnička. Hádanku, jo? No dobře. Ne, nebo vtip. Máte rádi vtipy? Já! Jo, vy máte rádi, to mám říct já, jo? Jo. Můžu říct vtip? A můžu já říct taky vtip? Tak jo, začni. Co? Já za ně dostanu stopku. Ne, stopku dá on nám. Takže pozor. Potkáčák čábu na břehu rybníka. Jo. Nazdar čápe! Kande! Ol, hledám žáby! S velkou pusou! To všechno není! Já znám taky, já znám o medvědovi, jo? Znáte o medvědovi? Jo. Ne, počkej, o medvědovi se řekneme později, protože teď přichází písnička Čáp a žába. No představte jo. Si, že je léto, sluníčko svítí, rybník s malými příjemnými... Mít v kladečce brouka, žabka vodou šplouchá, do půlečka šťouchá, ten jak kotě mňouká. Má rád je dokáže, že i kutka dokáže, má na to dost kuráže, tak to šťálem z rosy, jména pí, co se nosí, neporazí ho kdo si. Na tu velkou cenu zavolali jménu, i kvůli jeho jménu dali mu první cenu. Cecilda a Kropilda, znáte? Kro.
krokodila. A cecilna a krokodila se potkají, jo, myšičky. A ta jedna říká, čau. Nazdar. Hele, já mám nového přítele. Ne, to je Uka. No, tady mám jeho fotku, koukej. Tak teď je to netopír. On mě říkal, že je to letec. Takže naše další písnička bude... No jo. No jo, jenomže když tady takhle budu se říct, že mám ocas, tak to bude, ona asi nepřijde. To se tě bude myšička bát. Tak víš to, kočičko, běž se schovat a já na ní tady počkám sám. Dobře. Takže tak naše další písnička bude o malé... No takhle, ona už malá není, ale před několika lety byla ještě malá. O velké lišce. Šedá myška malá svý mámy se ptala, proč, proč nesmí jít ven, protože tam číhá ta potvora líná kocour. Kocour za rohem dělá, že klidně leží, jen miminko mu věří, pak tlapou lehce píše a už mu kručí v břiše. Když myška nosík vystrčí, kocourí cestu zakročí, tu cestu dobrou věru, co vede přece k síru. Jo. La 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 la
si to poznají, jo? Pozor, je to takhle, ale takhle maličky! Ne. Má to normálně Bauhaus na zádech. Želva! Ne, ne. A nebo horniva. Jak? Ne! Přesně tak, šimek. Ano, šimek! Je dětě, znáte takovou tu... Říká mu, šinečku, šinečku, vystrč rohy, lůžku, krejcár. No ale tak to byste mohli zpívat za chviličku s náma. My máme pro vás teďka takovou písničku připravenou. Takže zelené šneka, šneku! Šnečku! Šneku? No já neslyším. Šnečku! Prosím, utište se. Tiše, prosím. Přichází za vámi Mikuláš se svou družinou. Přivítejte je potleskem. A že se můžete polepšit. Je to pravda? Ano. Slíbíte mi to? Ano. Tak pořádně nahlas, ale prosím. Ano. Já jsem rád, že jste si všimli, že tady někdo chybí. Čert? Čert? Jo.
Čer? Jo! Vážně, kde je ten Lotr? Mají hrozně rádi. Huš, huš se, Branko, huš. Tak. No, děti. A protože teď jsme všichni. Je to tak? A protože já věřím, že přestože vás celý rok pečlivě sleduji, přestože dávám pozor, jestli jste hodné, jestli se vám všechno daří, vím, že se někdy trochu vstekáte, viď, vsteklíku, no? Nebo když třeba nechcete jíst mrkev, že? Zlobíku, no? Ale protože jsme si řekli, že se všichni pokusíme to vylepšit, tak vás nechci déle napínat, a všichni se spolu přesuneme nahoru do kavárny, kde uvidíte velkou spoustu dárků, kterou jsem pro vás přinesl a se kterou mi pomohly tady moje andělky. Takže zvu vás, milé děti, i vás a vaše rodiče na malé občerstvení. Dejte si něco dobrého k pití a k jídlu a já tam za vámi za chvilku dorazím a předám vám tu mikulášskou nadílku, ano? Ano, ano. Tak za chvilku se uvidíme nahoře, děti. Ahoj. Dostaneš něco. A ty jsi byl hodnej. Jo. Myslíš, že tu není místo? Pro tebe. Byla jsi hodná? Jo. A jak pak se jmenuje? Baruška. No tak tebe tady nemám. Ty jsi byla opravdu hodná. Jo. No a... Tam něco odkud? Asi tam nebude Karolinka, ale... Nějaká Katka, tak to nebude Karolinka. Ne? A byla jsi opravdu hodná? Jo. Tě má asi Mikuláš, že jsi tam... Tak jako, Katka, ty tam máš, jsi rozumí.
Ahoj Karolíku, jak se máš? Jak se směla tenhle rok krásně? Vážně. Řekneš nám nějakou básničku? Jestli si vzpomeneš. Ty chodíš už do první aspoň. Určitě. To mi neříkej, že jste žádnou ještě. A tu mám velmi rád. Ale Baruško, rád tě poznám. Jak se máš, Baruško? Máš se dobře, ty máš krásný úsměv. Pořád se takhle usmívej, všichni okolo tebe se pak budou taky takhle usmívat, ano? Tak jsme domluvení. No jasně, někdo to bude furt fotit. Já moc ráda vždycky fotím. Vážně. Se potom u města pro nějaký malý dárek, dobře? Rád tě uvidím. Tak jo, dostav se. Ahoj kluci. Zdravíme kluky tady, ahoj. Jak se jmenuji? Kluček, já budu hodná. Jo, není tam krásný. A jak se jmenuje? Byl opravdu hodný. Romane, ty nemáš. Tomáše. Tak, já se na vás podívám trošku. A tak vezmeš Tomášovi na něj. Vem to Tomášovi, prosím. Jo? Jedno je tvoje, jedno je taky. Karolínko, tady... Dvě taštičky a jednu CD. A tak CDčko máš, jo? Dobře. Ségra nám přijde něco říct, ať se u nás zastaví. Ano, Karolínko. Ahoj, princezno. Tak co? Tak kdo bude další? Co? Pojď. Co? Jak se jmenuješ? Matýška. Matýšku, máš oči přes půl hlavy krásný. Oči jsou moc důležitý, tak se dívej. Pořád otevřenýma očima, ano? Řekneš mi nějakou básničku, zvolnila bys jsi na kousek? Jo. To budu rád. My jsme Valaši, jiná rodina, kašeme školu a žedem do kina. Jíha, Valaši, rošťáci, kašlete na školku. Já jsem do školky chodil. Jo. Jasně, ale to já vím, to já si přečtu. Máma myslela to kouzelný slovo, který otevírá dveře. Děkuju. No jasně, prosím, ahoj zatím. Tak, teď ty myslíš, ale mně se zdá, že ty nám trošku předbíháš, co? Teda ty malý holky, půjdeš hned jako číslo dvě, protože tady máme už naši zpěvačku, která už nám krásně zaspívala, vy. Jak se jmenuješ celý jmén? A Baruš? Jasně. Baruška Florianová, tuším. Prosím tě. Tak si vezmi jeden dárek. Baruško, jeden dárek si vezmi. A vezmeš i seč. Tady. A ještě tady. Jo, tady. Patřík svůj. Ty se nehlásíš. Tady je brácha. To je brácha. Ahoj, ty jsi brácha. A tady máte dohromady dcer. Nejsi. Aha, dobře. To máme dohromady. Tak teď to mám zmatek, ale to nevadí. Ty mi taky něco řekneš? Tak povídej, já poslouchám nějakou básničku nebo písničku. Písničku. To rád uslyším, prosím tě. Mik. Ještě je to nějak dál, vy? Tak pojď. Tak pojďte všichni tady na mě najedat. Tak vezmeme koho? Vezmeme mladšího chlapa, promiňte. Je to, jsi spokojený hlavně. Pojďte, snaž se trošku chvíli ve svět. Jo. Všichni potřebují vedle sebe takovýho hlavy. Dobře. Máma.
něco si nemyslím. Vojto, řekneš už něco? Co nějaká básnička, co? Tak říkej. Abych vám viděl do očí, my jsme se mohli koukat do očí. Jak se máte? Dobře, tak vezmeme dámu teďko, co potom hned půjde. Jak se jmenuje? Tady je krásný jméno, máš moc krásnou sudu, až je to sluší. Řekneš mi něco? Nevím. No, teď budu říct ten bytel. Ty se šikovnej kluk. Vyjdeš se tam? Vyjdeš se tam? Nejde, máme to malý. Příště jak se budeme větší. Ty jsi byl hodnej. A co ty, princezno? Byla jsi hodná? Byla by. Jo. A budeš hodná furt? Jo. Když už byl hodnej, tak tě nevodnesli. Pojď, já ti vyfotím s čertama, jo? Uděláme s nima blik blik, jo? Ještě. Tak když holčičku vzít za ještě, že to tak nejlíp, běží pomoc, běž. Nechceš holku tahat? Nemusí se bát, když se bát. Počkej, za pár let. Básnička? Jo. A nebo písnička? Tak řekni básnička nebo pojď do pytle. Čerte, čerte, čertíčku, dej mi pomoc. Počkej, počkej, to už jsme slyšeli. To nevadí, ale. To nevadí. Čertíčku, ale dej si takhle ručičku. No. Chceme jít. Protože takhle budeš kamarád s těma čertama. Když takhle budeš dělat, tak to nebudeš mít kamarád. Jsme slyšeli. Vášino. Vášino. Enten díky. Enten díky. Elektriky bez klobouku. Bos nakloukl se nos. Boule byla veliká jako celá Afrika. Čerti pro něj plakali, hrobeček mu kopali. Hezky. Nejmenší neplakal, protože se pokakal. Hezky. Čertíku, já myslím, ale že teďkon už mě hodně nahnáno. Ten kluk. Já mám hlad. Děti nějak budou upečem. Ale my jsme fotogenický. Ne, dobrý, já to říkám, že máš. Čerty nic nerozdávají, jak nemají projít. Rozumím. A co? Co?
No, tobě se líbí. Tak je asi hezký, když se ti líbí. Mně se zdá, že je hezký. Prosím tě, ty co máš takový ale úplně jo. Hele, tak ty Holky, no to je vončo. Tak jo. Vidíš, mám ta vás krásně, ty vás nebo ne. Co oni vláčí kácha? Teresko, nezačneš zpívat toho tvýho rudu zpívala, je to tak? Tak my pro tebe máme taky tašku, prosím. A předáme ti, jo? Pro tebe. Děkujem ti, bylo to moc krásný, děkujem. Příští rok se zase uvidíme, ano? Děkuju ti moc, díky oko krásný. Tak děkuju ti za básničku, to už mi řekla, viď? Tak se rozloučíme, máš pravdu. A řekni Pavlínce, ať přijde taky pro dáreček, jo? Řekni Pavlínce, že tu na ní čekáme. Ty jsi dostala ten dárek. Tak musíš tady stát, že jsi dostala ten dáreček. Ty jsi říkal, je to pravda, že jsme se potkali tamhle na schodech, promiň, mám dneska strašný klid. Dobrý. To je víno. Aha. To nefunguje tak teďka třeba kom, že jo? Sorry. A co ty? Co ty? Vzali si tě, no. Víc? No, já si myslím, že taky nerespektive nebudíš.